Podzimní období vybízí člověka k tomu, aby po letním schonu lehce zpomalil a třeba se skleničkou v ruce si někde v teple popovídal se svými přáteli či rodinou. Blížící se začátek nového roku také nutí k rekapitulaci toho uplynulého. Právě v tomto duchu se nesl kulturní večer věnovaný seniorům v Dolnobojanovském kulturním domě. V první řadě se ale jednalo o plnohodnotnou zábavu, kde nesměla chybět cymbálová muzika, výborné víno a překvapení na závěr. Dneska tady máme druhý ročník Dnes seniorů. Oslava svátku seniorů, který se slaví 1. října, tak u nás je to trošičku později. Tak jsme se tady setkali. My jsme spíš dělali takovou vánoční besídku, ale jenom pro lidi na domě s pečovatelskou službou. A já jsem si říkala, že by si to zasloužili všichni seniori, takové nějaké společné setkání, takže využili jsme tady toho mezinárodního dne a loni jsme to uspořádali poprvé a protože se to setkalo s dobrým ohlasem, tak jsme se rozhodli pokračovat. Vedení obce potěšil a překvapil úspěch prvního ročníku a ani ten druhý se svou účastí nenechal zahambit. Seniori si mohli zaspívat cymbálovou muzikou Grajcar, pobavili je sbor pro občanské záležitosti a zrekapitulovali si dění v obci spolu s reportážemi regionální televize Jih. Dneska jsme to pojali s cymbálovou muzikou Grajcar a v úvodu vystupovali děti z místní základní umělecké školy, soubor Muzika Magnifika, pak z dětského folklorního souboru Slunéčko. Vždycky také děláme takový souhrn toho, co se uděje v oblasti kultury a investic od posledního setkání, takže takovou přehlídku jsme tady taky měli trochu na plátně. Jak jste spokojená s účastí? Já myslím, že to pěkné, je tady vizit ještě než loni, takže doufám, že budou spokojeni hlavně seniori. Líbí. Je to pěkné, ano. Co vás nejvíce zaujalo? No tak ta mládež, ty děcka, jak ty v těch sukenkách, to bylo pěkné, a i teda ty starší, jak tam byli včer, tu scénku, jak dělali, je to pěkné. Dobré je to. Jsme tady poprvní, my jsme mladí, důchodci ještě a jsme takový, tak betujem to jako velice správně, protože dobré víno, podívaná, dobrá muzika. Myslíte si, že je důležité se setkávat? Když bude zdravý, až bude zdravý, a tak se sejde vždycky. Určitě. Krásné to, nádherné, no. Co se vám nejvíc líbilo? Tak aj ty scénky jsou hezké a cymbálka. Já miluju cymbálku. Oslavy Dne seniorů se zúčastnil také bývalý starosta Dolních Bojanovic Stanislav Fatěna, který oslavil významné kulatiny. Přítomna byla i nejstarší obyvatelka Dolních Bojanovic, 96-letá Růžena Komosná. Ta vede dosud velmi aktivní společenský život a folklor a kultura ji velmi baví. Tady mi je moc společenských událostí a já jdu na všecko. Nikdo nejde na nic, ani ho z baráka heverem nevytáhnete, ale patří se jít, protože to prožije člověk pěkné okamžiky a má si na co aj v týdni vzpomnět. Jak to bylo pěkné, jak, a do, bylo, tak já to nevynechávám. Je to tu pěkné, všecko společenské, sami dobří lidé, no, co se známe, víte, tož to je takové sousedské. A to je to nejlepší, když jde člověk do nějaké neznámé společnosti, to se tam cítí třeba taky osamělý. Ale když je mezi svýma, to je taky, jak když doma, to je tak dobře. Usměvavé výrazy hostů napovídali, že jsou s komponovaným večerem, který pro ně vedení obce připravilo, více než spokojení. Já jsem moc nadšený a i přesto, že mám dneska služební cestu 10 hodin, odjíždím až do Rumunska, tak přesto jsou tady, protože to nemůžu vynechat. 100% je důležité, aby se lidé potkávali, protože už dneska ty věci, které bývaly spíš zabíjačky, svatby, tak to je omezené, takže je potřeba, a tady tato akce, která je od obecního úřadu, je perfektní. Co se vám nejvíc líbilo, co vás nejvíc zaujalo? No tak já samozřejmě musím pochválit vnučku, která vystupovala ve Slunéčku, takže to je jasné, no ale
potom nesklamali pracovníci obecního úřadu, kteří přišli za děti, že? To bylo ohromné. Příjemnou společenskou náladu doplnila bohatá tombola. Jednu ze speciálních cen do ní věnoval také ženský sbor, jehož vystoupení bylo onou pověstnou třešínkou na závěr programu. Ticho, žmadinka, to